Že bylo venku deštivo, chladno a větrno, v Kosticích na Hodové pondělí to rozhodně nikomu nevadilo. Jediné, co museli místní oželet, byl průvod. Zábavu, která je tradičně ve zdejší Sokolovně, si ale dostatečně užili. Hodařů se sešlo dokonce víc než v neděli. Ráno se jde normálně ke kapličce, potom se jde průvod na hřbitov, tam se zaspívá, je tam mša, nebo je to na vlastně ke kapličce mša, pak se jde na Sokolovňu, zahrajou se tři kůzky, pak se jde na průvod o 3 hodinách ke Stárkovi druhému, vrátí se sem, dojdu se mužáci, zaverbuju, vyhlásí se mužácké solo a potom se jde k mužáckým Stárkům, kteří se také vyhlášá ještě dneska. Dneska to počasí není nic moc. Jak vypadá to letošní Hodové pondělí? No je to upešené pondělí a proto kvůli tomu počasí jsme taky vlastně zrušili ten průvod a oživují nám to tady malé děti. My to máme tak nějak v rodině a já si to užívám, tu tradici. To máme taky v rodině a mě to hodně baví a mám to rád, takže rád to tady udržím a rád tady budu chodit v tom ještě pár let. Místní chaso už druhým rokem podporují svou aktivní účastí děti z folklorního souboru Kostičánek. Nejen, že spolu s dospělými tančí a zpívají od samého začátku, ale užijí si také své vlastní solo. Nemáme chase dospělé, tak aby se zapojili i ty děti a s radostí oni teda to udělali, tak jsme loni poprvé nachystali takové jejich solo. No a vydařilo se to, dětskám se to líbí, a i dospělým, a rodičům hlavně. A tak jsme si řekli, že bychom v tom mohli pokračovat. Většina chodí do toho kroužku, Kostičánku, ale ostatní doma to vidí u rodičů nebo tady. Protože když jdou rodiče k muzice, tak to tak obskoukají a někdo je tanečně nadaný už od malička. Řekneš nám, po kolikáte si na Hodech takhle v kroji? Asi po 6. Po 6. A baví tě to? Chodíš ráda v kroji? Jo. A co konkrétně se ti na tom nejvíc líbí? Kroj a tancování. Proč chodíš ráda v kroji? Mně se na něm líbí prakticky všecko. Já nevím, co bych jako tak řekla, co mě na něm nejvíc se líbí. Co se ti na těch Hodech nejvíc líbí? Kolotoče. Ty nemáš podlužácký kroj, že nevíš, jaký to máš kroj? Rakvický. Mámku máme z Rakvice, taťku z Kostic. A co se ti líbí nejvíc tady na těch Hodech? Že se může tancovat a stavět mája. Já jsem z Břeclavy a jsem tady u babičky. A baví tě chodit v kroji? Ano. A co se ti na tom nejvíc líbí, řekni? Ty sukně. Až budeš velká, budeš chodit taky v kroji? Jo. Líbí se ti ty dospělé holky? Jo. A co se ti líbí na tom dospěláckém kroji? No trošku ty boty. A když už obléknou podlužácké kroje děti, byla by velká škoda, kdyby je neměli také jejich rodiče. Chodíme už tak 4-5 let. A nechodí nás třeba tolik, ale chodíme v pondělí, tak 5 roků asi. Jaké to je pondělí, všední den, stihnout jít do práce, vypravit se do kroje, nebo máte dovolené, jak to funguje? Máme dovolené, jinak by to nešlo, když oblekáte třech do kroju, tak to prostě nejde. My jsme taky doma a jdeme celá rodina, manžel a 2 kluci. Takže dalo by se říct, že Hory v Kosticích jsou pro vás velkým svátkem? Pro nás ano. Muzikanti z dechové hudby Lanžhočanka hráli hodařům jak v Hodovou neděli, tak i v pondělí. Hosté v Sokolovně stále přibývali, stoly se postupně plnily a ti, kteří si chtěli užít Hody v Kosticích, se rozhodně nenechali odradit nepříznivým podzimním počasím.